chystám nový seminář Otevři své srdce. Jenom jak to říkám, tak cítím tu měkkost a radost a plnost, která je s otevřením našeho srdce spojena. A troufám si říct, že jako ženy nemůžeme žít šťastný a naplněný život, když je naše srdce zavřené. To znamená, když naším tělem neproudí láska a když naším životem neproudí láska. My máme z hollywoodských filmů a možná i dalších zdrojů takový návyk přemýšlet o lásce jako o něčem, co přijde zvenku, kdy potkáme toho pravého a on nám dá přesně tu lásku, jakou potřebujeme. Ale možná už tušíte, že takhle to přesně není. Láska je něco, co se rodí v nás. Možná nám někdy určitý kontakt pomáhá tuto lásku v nás zažehnout a rozproudit. Ale kdo jste ve vztahu nějaký pátek, tak také víte, že toto rozproudění bývá darem zpravidla jenom pro ty počáteční, ať už jsou to týdny, měsíce nebo i roky vztahu. A dříve či později se láska stává něčím, co, pokud chceme prožívat, potřebujeme začít aktivně utvářet, nebo ještě lépe řečeno, naplno se tomu otevřít. A já věřím, že každá žena má tuto kapacitu, i muži pochopitelně mají kapacitu lásky a milovat, ale troufám si říct, že pro ženy více než muže je láska samotnou jejich esencí. A pokud žena neprožívá lásku ve své bytosti a ve svém těle, tak chřadne, tak tvrdne. A já vám při víkendu Otevři své srdce budu pomáhat a budu vám dávat do rukou nástroje do vašeho života, které vás podpoří v tom, aby vaše tělo bylo prosycené láskou, aby vaše srdce bylo zářivé a otevřené, abyste neprožívali nedostatek lásky a naopak, abyste byli prosycené vědomím, že láskou jste. Že to není něco, co byste měli hledat a najít, ale je to vaše vlastní kvalita, kterou, když se naučíte naplno žít a cítit, tak se stává darem pro váš osobní život, pro lidi, kteří vás obklopují. A právě to budeme zkoumat a trénovat na víkendu Otevři své srdce, který se tak stane trvalým darem pro váš život i pro vaše vztahy.